evet. Měli byste spravit ten vergaming zasranej, já ho chci rád a pořád do kolečka, hej. Poslouchej mě, poslouchej můj story, moje, moje do kolečka, moje, moje story, jo. Jsem já tady Petr Ház, rozjíždím tady všecko zás, jsem tady zase, na chvíli zase, jo, jo. Rozjíždím to tak, prostě to tak chci mít, aby to tak bylo a budem to tak do kolečka s pěknou spolu žít. Wargaming to všechno zajebává, Poláci zasraní, takhle se to stává. Tak je to nejlepší, když si dáš pava, a nebo nějaká nedělní ranní káva. Je to jedno, zapni hotspot, běž na spot, nebo nevím, co jsi nějakej vyjebanej kokot. Nevím takhle, jak by to mělo být, ale vím, že ten wargaming stojí za hovno, jenom to tam hníje, hovno se tam žije, takhle se to tam má rozjíždět na plný pecky, ne. Je to tam teďka zakopaný, pořád tam padají erory, takhle to bude a nebude, nesmí to tak být, musíte to opravit, žádný repeat, nic, pozdě, zase pozdě, aktualizace. Vy nemáte nic na práce, opravujete nějaké posraný mapy, koho to zajímá, běžte do prdele, dávejte to tam, dávejte tam aktualizaci, novou vysáčí pojebaní, když to nechápete tak, tak vám nevím co, proč jsem vám vyplňoval ten dotazník, co jste mi poslali na to, a já jsem vám všechno odpověděl na to, jo, jsem nějaká, nevím co jsem tady, jo, ale vy jste mi to takzvaně uznali, jo, a proč? A proč? A proč? A proč? A proč? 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 Proč jste to neopravili a proč se to pořád laguje, padá, všecko zakopaný to je a je to blbá nálada, kámo. Tak to prostě nebude a nechci, aby to tak bylo ani, aby to tak měli všichni do kolečka všecko a pořád to tak hráli, jo. Pořád error, padá to tak do kolečka, už to mám záchvat, chci to rozbít a všecko takzvaně to bude. Všecko to musíte tak opravit a bude to tak všechno, jo. A prostě to tak je, a prostě to tak je. Vodko mě sere, jo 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 jo. Polák na to sere, neopravuje nic, jo jo jo. Prostě to tak musí být, kámo. Prose, proše, gošti, dávejte ano, ano, jo. Gošti, tak to musíte zrobit, zarábět a musíte to napravit. Zarobte to, zrobte to. My nejsme žádný ghetto. Proč? Proč to vodko pořád jenom padá? Už mi z toho do prdele mrdá. Tak si dám brda. Prej old school čínský instrumentál, nevím co to je, vůbec nechápu, nevím co to je, nějaký instrumentál Jung Pong, jo, nebo co, egal, to je jedno, já pěrdole gošti. Já pěrdole gošti, zrobte to elegantsko, zajebistou napevno, tak jak to má bendut v tým našem žitě. Rozumíš? Mluvím po polsku a mluvím ti, zarob to, sprav to.